Horní Chvatliny na Kolínsku dnes tvoří jednu obec. V minulosti tomu tak nebylo. V každé byla tvrz a patřila jinému zemanskému rodu. V té horní navštívíme nejprve království stříbrných rovnoběžek, byť nejbližší vlaková stanice je odtud vzdálena 3 kilometry. Velcí i malí si tu plní své sny a po několika spojených pozemcích se tu prohánějí v miniaturních vláčcích, takzvané zahradní železnice Zásmucka. I když mašinky vypadají jak z trpasličího světa, v pohodě uvezou i několik dospělých naráz. Po železniční romantice nás v Dolních Chvatlinách čeká ampírový kostel z počátku 19. století. Váže se k němu jedna veselá pověst. Semafor na začátku Horních Chvatlin dává tušit, že jsme se ocitli v království nadšenců, kterým už nestačilo stavět si modelovou dráhu doma v pokojíčku. Vznik zahradní železnice měl ale zcela prozaický důvod. Jím byl svoz a odvoz všeho, co je na takovém pozemku třeba přemístit. Výstavba naší zahradní železnice začala před čtvrtstoletím. Jde o jednu z prvních svého druhu v Čechách. Duchovním otcem myšlenky jsem já, protože vztah k železnici jsem měl vlastně od malička. Na mojí zahradě jsme ji začali budovat s partou nadšenců, kteří potom přikoupili sousední pozemky, aby se železnice mohla rozrůstat do současné velikosti. Zvolili jsme rozchod kolejí 30 cm jako kompromis mezi rozchody průmyslových a modelových železnic, abychom na miniaturních vagoncích mohli přepravovat návštěvníky. Tunely, mosty, depa i nádraží jsou tu jako na skutečné dráze. Jen je vše asi tak 5krát menší. Jezdí tu 8 osobních i nákladních vagónků a 5 dieselových lokomotiv. Toto je motorová lokomotiva T25 007, přezdívaná Ben. Její číslo znamená, že má 2 hnané osy, maximální rychlost 5 km za hodinu a to 007 neznamená agenta jejího veličenstva, ale že se stavěla 7 dní. Na její pohon jsme použili motor ze sekačky na trávu, připojený na převodovku ze zahradního traktůrku. Kola jsou tak blízko sebe proto, aby mohla bez potíží projet i nejprudší oblouky na zdejší lokálce do Chvatelské Smolče. Mašina se nastartuje otočením klíčku a protože je to vlastně sekačka, musí se ještě zatáhnout za startovací šňůru. Malé i velké návštěvníky na půl kilometru dlouhé trati rádi svezou ve vyhlášených termínech. Letos už jen v sobotu 26. srpna a naposledy o státním svátku 28. září.